A do toho. A teďka tady tak nějak chillujem. Aha, to jsem vás vypekla. Teď je tady Pavel čumí na féro a filmuje přitom Buriho. Já jsem krčil hlavu, abych nemusel. No jasně. Tak potřebuju se podívat na starý přátelé, když jsem dlouho už neviděl. Starý přátelé, Tak je starý jako on, že jo? Kamarádi ze školky. Já jsem ani jako tohle nemyslel, jako že říct, že je divnej. Ale není to praktické. Čau. Zadec, padec, lidi. To je Bury. To je Matouš. To je Vojta. Čus. Matouš tu není, tam je Matouš a Nátan. No proč A je gay, tohle je vole. Matěj. Matěj hraje kotlíky, vole. A to Matěj hraje na kotlíky. Protože Matěj je kotlíkáč. Matěj je kokot. A Tak. 10. Nic takovýho, kluku. A jeba. Jebá. Vojto, pověz nám, jak to tady vypadá. To na piči je tu strašně moc malých dětí, který bych nejradši zašla. To je slovo chlapa. Jo no. Ale jsme byli na tom pódiu. A tam byl ten zvukař. Strašně divnej, kámo. Divnej, Bury. Pověz nám o tom něco. Tahle zkouška trvá 5 hodin, ty vole, už. Ten furt kecá, debil. Nebo na ní nepřišla, on už nás vyháněl, vole, koko. Protože tam byl nějaký jiný píč, co se tak ty vole nás nechá. Tím baterem. Ne, ty jsi jak prdel, ty vole. Jo no. Píčo dneska taky jarko, že jsme v břichu tvoří karamel, vole. Jo no. Na břichu teda. Mezi špekama, ty vole. Já jsem ani jako tohle nemyslel, jako že říct, že je divnej. A špeky nejsou sacharidy. Že ne? Ne. Taky je rád, ty vole. Ne. Oslníme Matěje. Teď hážu prasátka Matějovi do ksichtu. On hraje poslepu. Tak, To jsem tě potrolil. mě potrolil. A to si mi vypekla. Ono se to rozbilo. Je to